Děvčata, chlapci, kolegyně a kolegové, nevím, kdo z vás si vzpomněl, že dneska máme 28. března. A co je to za den? Je to Mezinárodní den učitelů. Já nevím, jestli si někdo z vás, žáků, na nás učitele vzpomněl, ale já jsem si vzpomněl samozřejmě i s panem starostou. A tak, jak bývá u nás už několik let obvykle, v tento svátek všech učitelů pan starosta na návrh ředitele školy, to znamená na můj návrh, uděluje ocenění za dlouholetou pedagogickou činnost u příležitosti právě toho dne učitelů. Letošní rok jsem navrhl panu starostovi na ocenění našeho dlouholetého vyučujícího, takže ještě pořád nevíte koho, jestli je to muž nebo žena. Já vám ho zkusím trošku popsat. Představte si, že u nás ve škole tento vyučující pracuje už téměř 10 let. Zapojuje se do všech aktivit školy a celkově do života toho školního společenství ve škole u nás v Březové. To znamená, že se mimo jiné aktivně zúčastňuje mezitřídních či celoškolních projektů pro vás, pro žáky. Sám se spolupodílí na jejich přípravě, na jejich realizaci a vyhodnocení. Tak, a hádejte, kdo to je. To asi těžko, protože já sám sobě nic nenavrhuji, ale já to zkrátím. Je to kolega pan magister Jakub Mačák. Děcka, stačí. Kubo, ty jsi letos dosáhl nejenom jednoho významného životního jubilea, ale jak už jsem ti tehdy říkal, jsi tady téměř 10 roků, ono to letí, že? Mezitím jsi spořídil další 3 děti, takže celkem jich máš 4. Výborně, jsi vynikající pan učitel, dobře se mě s tebou spolupracuje. Já jsem panu starostovi, jak už jsem řekl, navrhl, tento samozřejmě odsouhlasil. Teď ode mě dostaneš jenom takové malé ocenění, ale s tím oceněním je spojena taky i určitá finanční částka. Tu samozřejmě dostaneš. Tak, děkuji. Blahopřeju ti. Proslov nebude tentokrát. Tak, no ano, doslova nemám slov.